Děkuji za slovo, děkuji za to, že jste i po přestávce vydrželi a nezdrhli jste ještě domů. Obrovskou výhodou tady téhle přednášky je to, že když ji vůbec nebudete poslouchat a když zapomenete úplně na všechno, co v ní bylo řečeno, tak vlastně to vůbec nevadí, protože všechny ty věci, co tam uvidíte patrně o těch technologiích, slyšíte poprvé a naposledy ve svém životě. Já se omlouvám, dívám se, že hnedka, nebo Ondra mě upozornil, že hnedka na prvním slajdu je překlep, takže to raději projdeme dál. Dřív než se zkusíme podívat na některé technologie, řekneme si nějaké základní principy, které v podstatě v síťových topologiích nebo v síťových technologiích se vyskytují nějak jaksi stále do kolečka. Jsou to nějaké teoretické východiska, které se používají a můžeme si všimnout na různých vědeckých paperech, že v podstatě omílají se tam do kolečka furt nějaké velmi podobné principy. První takový princip, který se tam často skloňuje, nějaká hierarchická adresace. To asi znáte z IPv6, kde IPv6 sama o sobě je jaksi hierarchicky strukturovaná a to znamená, že asi každý z nás rozumí tady tomuhle problému a nepotřebuje to hlubší vysvětlování. Další taková věc, která se tam často opakuje v těch sítích, je vlastnost už ne tak úplně přirozená a to je topologická nezávislost a rekurze. Jsou to dvě věci, které spolu velmi úzce souvisí, protože v okamžiku, kdy my jsme schopni budovat topologii sítě nebo graf nějakého adresního schéma, ono jsou to trošku jiné věci, ale použijeme tohle zjednodušení v tomhle případě, a ty jednotlivé uzly v podstatě můžeme do sebe zapojovat libovolným způsobem, a to tak, že když ten uzel přepojíme do jiného poduzlu, tak se nám v zásadě nic nezmění, tak tomu říkáme, jakou si označujeme pojmem topologická nezávislost. Ono to s tou rekurzí souvisí tím způsobem, že já v podstatě tenhle uzel můžu vzít a zapojit tadyhle do tohle bodu, a ta síť stále bude fungovat. Možná si vzpomenete, že tady dneska párkrát padlo diskuse na téma, kolik adresy má přidělovat hostovi a tak dále, že problém v okamžiku, kdy vy na hostovi provozujete nějakou VPSku a potřebujete několik virtuálů teda a potřebujete tam více adres, tak to je přesně ten problém. V okamžiku, kdy máte nějakou síť a adresní schéma, která vám podporuje tady tu topologickou nezávislost a tu rekurzi, no tak vám tam vznikne v podstatě další podsíť, na kterou vy můžete věšet další podsíť a tak dále a tak dále. Tohle třeba IPv6 řeší velmi omezeně, respektive ve své přirozenosti tohle v zásadě vůbec nemá. 4 s přimouřením oka bychom mohli říct, že tohle má a dokázal by někdo říct, co to zajišťuje v té 4. No jsou to ty zpropadené naty, jo, přesně tak, jo, které zase nám způsobí něco jiného, ale v zásadě, když se podíváte, vy můžete přes naty řetězit jako nekonečně dlouhý řetězec té topologie. Další takové principy, které se tam často zmiňují, jsou end-to-end komunikace a end-to-end argument. Často se to plete s tím, jak se prosazuje různě IPv6, tak se tam často míchá end-to-end princip právě s tou end-to-end adresací. Jsou to trošku dvě odlišné věci. Já začnu té end-to-end komunikace. Asi to, co si pod tím každý přirozeně představí. To znamená, abychom byli z libovolného bodu v síti schopni zaadresovat jakýkoliv jiný uzel kdekoliv v síti, což 6 řeší bez problému. 4 zase právě ten princip, který nám rozbíjí na ty, protože my nemáme žádný způsob, jak zaadresovat zařízení, které je umístěno za natem. End-to-end princip nebo end-to-end argument je něco trošku jiného. Je to jakási teze pana Salcera, který vytvořil v roce 81 a která zjednodušeně říká, že síť, kterou my budujeme, má být maximálně jednoduchá a veškerou inteligenci máme nacpat právě do těch koncových zařízení. To je přesně princip protokolu IP, respektive TCP, kde TCP stack je poměrně složitá záležitost na těch koncových zařízeních a mezi tím ty pakety doručuje relativně tupá a hloupá síť. Relativně samozřejmě. Musíte si uvědomit, že tohle on nějak řekl v roce 81, kde bylo naprosto běžné, že vy máte na stole naprosto tupý telefonní přístroj a veškerou inteligenci obstarávala ta síť. To znamená, že v té době to bylo velmi, velmi, řekněme, revoluční a když se podíváme na vývoj síťových technologií, tak mu postupem času musíme dávat za pravdu, že skutečně tenhle princip platí. Já s oblibou používám právě tenhle obrázek,
který si myslím, že tohle vyjadřuje. Jinými slovy říká, máme budovat složité auta, které se dokážou v podstatě vypořádat s jakýmkoliv terénem a nemáme se moc starat o to, po jakém terénu jezdí. No a věc, která třeba v různých akademických paperech a v různých pracích v zásadě je absolutně ignorována, protože není dostatečně vědecká a seriózní, to jsou takové věci jako třeba nějaké praktické problémy. Že? To se v podstatě v těch teoretických úvahách málo kdy řeší. A mezi ně můžeme jednoznačně zařadit věc jako adresový prostor. Že? Vy, když si malujete nějaké kolečka, grafy a tak dále, tak zpravidla nemyslíte moc na to, že nějaký adresový prostor vám může dojít, což se stalo právě u té čtyřky. No a taková nepříjemná věc, jako je kompatibilita, což je záležitost, která si, aspoň z mého pohledu, je naprosto podceněná věc v IPv6, kde se vůbec nepočítalo, že právě koexistence čtyřky a šestky bude tak složitý proces, respektive přechod od jednoho na druhý. A to je podle mě největší chyba, která se historicky v té šestce stala, že ten protokol není kompatibilní. Já ještě pro úplnost vždycky uvádím, že něco podobného se nám stalo i s čísly autonomních systémů, kdy taky jako historicky byly přidělována 16-bitová čísla autonomních systémů, muselo se přejít na 32-bitové a tam právě byl použit mechanismus, že ty jednotlivé systémy mezi sebou koexistují. To znamená, není to jak v šestce, že stavíme úplně nový dům, ale ty systémy mezi sebou kooperují. Podcenění tady tohle principu má poměrně závažný důsledek. Já to ukážu tady na tom grafu. To je ten snadný profláknutější IPv6 graf od Google, který můžeme vidět. Má to ten důsledek, že ono se často ukazuje, že máme 25% IPv6, což je super. Jo? Ale problém je v tom, že stále máme 100% IPv4. My, pokud nebudeme mít rozumně vysoké tady to číslo, tak jako v zásadě tu čtyřku nemůžeme vypnout. Kdybychom měli šestku takovou, že je kompatibilní s IPv4, tak jak nám roste tady ta šestka nahoru, tak takhle by nám padala ta křivka dolů, že? A v určitém dobu by se to, bodě by se to potkalo a překlopilo. Bohužel tímhle směrem se ty úvahy neubíraly, takže žijeme tady s touhle velmi nepříjemnou realitou. Tak. A teď už k nějakým návrhům, které se historicky mohly vidět nebo které fungovaly. V podstatě už v roce 92, kdy se nějak začalo diskutovat o tom, že těch 32 bitů fakt asi nebude stačit, že ten internet se rozbíhá rychleji, než se předpokládalo. Už právě pán s jménem, který budete asi znát, pan Jacobson, že, kterého znáte určitě z protokolu TCP, už tenkrát upozorňoval, že i v té velikosti internetu, jaký byl v té době, ten přechod ze zcela novým protokolem bude jako hodně komplikovaný. A už v té době navrhl nějaké schéma, kdy v podstatě internet navrhuje rozdělit do nějakých logických celků. V rámci těch logických celků funguje normálně IPv4 a mezi těma jednotlivými celky, nějakými administrativními doménami, se provádí jakýsi překlad. Nicméně, když byly vyhlášeny koly pro IPv6, tak v podstatě všechny ty návrhy, které počítaly s nějakou kompatibilitou s IPv4, v zásadě byly odvrženy s tím, že ten přechod nebude nějak složitá záležitost. Samozřejmě ti lidi, kdyby se mohli teďkom v čase vrátit, tak určitě by na to koukali úplně jinak tady s tím odstupem času, jak se ty věci vyvíjejí. V podstatě museli bychom se vrátit 25 let zpátky. Takže to rozhodnutí bylo takové, že prostě nebudeme se vázat k té staré čtyřce, uděláme nový protokol, což samozřejmě umožňuje to, že si tam nebudeme vléct sebou ty nepříjemnosti, které ta čtyřka má, a vymyslíme zcela nový protokol, který bude řešit všechno úplně dokonale. Což samozřejmě zase ta historie ukázala trošku, že mnohé ty zlepšováky, které v té šestce jsou, se ukázaly stejně, že až takovými úplnými zlepšováky nejsou, takže se takhle trošku motáme v kruhu. V pozdějších letech se i objevily nějaké další varianty a
Jedním z nich byl protokol EIP, který právě využíval takzvané options v IPv4. Když máte čtyřkovou hlavičku, tak mezi tou čtyřkovou hlavičkou a data ještě můžete dát nějaký volitelný obsah. Právě v tom volitelném obsahu byla zakleta nějaká další adresa, další identifikátor, který by se dal použít. Nicméně, samozřejmě je to problém, že tyhle ty optiony v IPv4 se vždycky v těch routerech zpracovávaly v softu. A dneska v podstatě podle mě nenajdete výrobce ani router, kde ty optiony vám nějakým způsobem vůbec se dají forwardovat. A pokud se mají forwardovat, tak si to na tom routeru musíte explicitně zapnout. Takže samozřejmě tohle by docela rozumně nefungovalo. Jakým si způsobem tady z těch technologií se později vyvinul i LISP, tímhle jako se nebudem zdržovat, když tak odkážu na článek na Rootovi, který tam kolega Veselý kdysi připravoval, kde je to poměrně detailně rozepsáno. A dalším takovým podobným návrhem, jaký my jsme potom i použili něco podobného v tom našem IP4.5, byl mechanismus IPv4+4, ten fungoval tak, že v podstatě zase vychází z toho, že ty jednotlivé celky jsou normální IPv4 sítě, tak jak je známe dneska. A tady tyhle ty body, které vidíte, de facto představují místa, na jejichž pozicích máme dneska NATy. No a do těch paketů jsou v podstatě zakomponovány ty privátní adresy z té vnitřní sítě. Ono to tady vypadá komplikovaně, ale ten mechanismus je takový, že se v podstatě ty adresy na těch hranicích přehazují, tak aby v té příslušné části sítě bylo možné doručovat ty pakety normálně tím čtyřkovým protokolem. Něco podobného potom rozšířovaly i nějaké další návrhy. Ve smyslu jsou nějaké papery, které posloužily hlavně tím, že se odprezentovaly na konferenci, že udělala se čárka a mnohdy o nich už je nedokážete třeba ani rozumně stáhnout u těch autorů. A z nich tak možná vyčnívá trošku návrh, který se jmenoval IPNL. Pozoruhodné je, že je to návrh od autora, který v podstatě oficiálně jako první publikoval mechanismus NATu, tak jak ho známe do dneška, je to pan Francis, který potom pracoval i tady na něčem podobném. Hodně se to podobá tomu IP4+4, s tím, že ta adresa těch uzlů je rozšířena o ještě nějaký další identifikátor, který je v podstatě řetězec, který by měl v zásadě odpovídat DNSce. Jako nápad dobrý, když to přirovnám k něčemu, co může být někomu bližší, například když lezete dneska na webové virtuály, že, které máte na jedné IP adrese, virtuální web servery, a tam si rozlišujete, o který příslušný virtuální web server podle toho doménového jména. Tak troufám si říct, že velmi podobný princip by měl být použit i tady. Problém je v tom, že ten paket je malý, že? Takže tam jako nějaký řetězcový identifikátor zabere poměrně hodně místa, takže taky nic dalšího se tam nedělo. Nicméně je to zdroj nějaké inspirace, jak ty věci můžou vypadat, nebo jak tu architekturu jde postavit. No a věc, kterou jsem si nemohl odpustit, v ITF se v roce 2017 objevil tento draft IPv10 pana, který se jmenuje Omar, nevím jak. Samozřejmě, když se podíváte na ten draft, tak je to v podstatě takový, já myslím, že můžu být politicky nekorektně jako blábol. Jo? Že v podstatě, když to prostě nedává hlavu patu, to, co je v něm napsáno, nicméně vyvolalo to bouřlivou diskusi na téma IT, na půdě ITF, nesnad ani k tomu samotnému draftu, i když to samozřejmě taky, protože to vyvolalo velkou kontroverzi, ale obecně diskusi na téma, co jsme všechno v IPv6 udělali špatně, takže ten thread je tam obrovský a doporučuji si to přečíst, případně to komentoval i na Routu Láďa Lohotka, takže když si najdete jeho článek, tak se tam můžete podívat. No, takže když to hodíme do tabulky a dáme dokupy nějaké ty věci, kterýma my jsme se třeba zabývali, jak podporují jednotlivé ty vlastnosti, tak vidíte, že je to různý. No a to bylo kdysi jakýmsi motivem, kdy jsme v podstatě z trucu vytvořili nějaký koncept IP4.5, který v podstatě byl
do jisté míry motivován tím, jak mnozí tvrdí, že ta šestka lépe vymyslet nešla, tak jsme se snažili, že by to poměrně vymyslet šlo i jinak. Jak to obecně funguje? V tom IP4.5 používá takové adresní schéma, kdy v podstatě koncová adresa toho uzlu je složená z dílčích částí, z dílčích adres, tak, jak je poskládána cesta. Takže adresa toho bodu A je v podstatě dána tady těmi jednotlivými cestami, alfa 0, alfa 1. Stejně tak adresa tady toho uzlu by zase jako šla přes hranu beta. Můžeme tam dělat případně nějaké zkratky, to asi v tuhle chvíli není podstatné. A podstatné, jak potom tady v téhle hierarchii putují pakety. Zatím to vypadá jako hodně abstraktně, ale představte si, že to je nějaký uzel reprezentovaný něčím, co má veřejnou IP adresu současného internetu a tady ty body jednotlivé si můžete buď představit jako koncová zařízení, anebo krabičky, které znáte dneska pod pojmem NAT, ale jako fungují trošku jinak. A v okamžiku, kdy A chce komunikovat k Bčku, tak zaadresuje Bčko, který má tuhle adresu, beta 0b, a takhle postupně, jak ten paket putuje, tak si v podstatě na sebe do té zdrojové adresy nabaluje tu cestu, tak jak putuje k tomu koření, a jak putuje směrem dolů, tak zase odhazuje ty části té adresy z toho cíle. A zrovna tak by to fungovalo v obrácení. Ukážeme si za chvilku, jak to může fungovat prakticky. Představte si, že tady máme síť. Ta adresace, která tady je, to není náhoda, že jo? Používá se normální adresní prostor 192.168, který máte u sebe doma v síti za NATem. A adresu tady tohle bodu A uděláte tak, že vezmete tady tu veřejnou IP adresu a relevantní část tady z téhle privátní sítě. Takže ta výsledná adresa je 142.240.249, tohle přeskočím ty termíny. A tady je ta 115, která je zatím takhle uložena. To znamená, opticky to vypadá tak, jako byste tu IP adresu nafoukli o tu část, kterou máte za NATem. Ono to může fungovat takhle i na více úrovních, kdy tady máte tu veřejnou část, tady zase relevantní část tady téhle sítě mezi těma dvěma NATama, nebo v té terminologii té 4.5, tomu říkáme Border Gateway. A tady je ta zbývající část. Úplně stejně to funguje, i když máte dvě sítě, takhle za těma border gatewayama a za NATama. To znamená, Ačko zase má tu stejnou adresu, jak jsme si ukazovali předtím, a Cčko má zase složení tady těhle adresy, tady z těhle části. No a úplně stejně to funguje, když vy chcete komunikovat s někým, kdo má normální veřejnou adresu, není za žádnou border gateway, tak prostě použijete jeho normální public adresu a je to vyřízené. Samozřejmě, aby to nějakým způsobem fungovalo, tak ta síť, ta adresace v tom IP4.5 respektuje jakousi hierarchii, tak jak jsme na ní zvykli z natovaných sítí ve čtyřce. To znamená, zavádí tam nějaký pojem administrative domain. V podstatě tam jde pouze proto, že se to zavádí kvůli tomu, aby nevznikaly kolize v adresách. To znamená, že tady se používá normálně veřejné IP adresy, tak jak je známe. Tady se v této části používají shared adres a tady se normálně používají privátní adresy. Samozřejmě vy si tam v reálu můžete dát adresy, jaké chcete, takže to není problém. Tady je v podstatě rozdělení, jak to i nějaké počty, kolik zařízení by v zásadě mohlo být za každou veřejnou IPv4 adresu, s tím, že jsou tam i necháne nějaké položky pro rezervy, ale to je čistě nějaké administrativní dělení. Jak to potom reálně funguje, to asi mnohým už... Ježíš, tak musím spěchat. Jak to reálně potom funguje? Když se podíváme, jak vypadá hlavička tady toho IP4.5 paketu, tak tady vidíme v podstatě tři části. První ta část je normální IPv4 hlavička. Druhá část je normálně v podstatě UDIP-kový datagram. A třetí část je právě to vlastní rozšíření toho IP4.5, který rozšiřuje o dvě podstatné položky, což je Source IP4.5 stack a Destination IP4.5 stack, plus nějaké zarážky, které ukazují velikost toho stacku. A funguje to tak, že prostě
do těch, tím, že to musím zkrátit, tak budeme hodně rychlí, že ta výsledná IP adresa se právě složí z obsahu toho steku a té vlastní IP adresy, která přísluší v té síti. To znamená, že skutečně se tam děje to, že postupně se tahle adresa tak nafukuje. Co je důležité, je, že na těch zařízeních, které dneska máme NAT, které tady označujeme jako Border Gateway, ta operace, která se tam provádí, je strašně jednoduchá. My nemusíme najednou řešit stavy a všechny tyhle věci, ale pouze vezmeme několik bajtů, přeskupíme je, posuneme a tím máme vyřízeno na celém paketu. Takže ono, když tady to přeskočím, to schéma, jak se to dělá v těch obrázcích, tady je právě kus kódu v modulu pro IP tables, který to v podstatě všechno těch relevantních řádků je tady, řekněme, do 10, které dělají tu operaci. Čímž se to stává v podstatě hodně výkonné, a má to tu příjemnou vlastnost, že klienti, ti IP45, můžou být klidně za 10 natama, v okamžiku, kdy nepotřebují navazovat na ně, nepotřebuje někdo navazovat spojení, a v podstatě servery musí být pouze za tím border gateway. To znamená, v praxi to znamená, že tady všude funguje normálně IPv4 síť, aniž by kdokoliv na ní šáhnul, to znamená včetně všech security, včetně routingu a tak dále, to, co my všechno musíme dělat dvakrát de facto, tak tady tohle by odpadlo. Zůstává pouze část, že musí servery, kde pro ty klienty, kteří už podporují IP45, se dají umístit za border gateway, tím, čím se efektivně zvětšuje adresový prostor. A i na ty CPčka nebo na ty mezičlánky my nemusíme šahat. V okamžiku, kdy to CPčko začne podporovat IP45 nativně, žádný problém, prostě začne je forwardovat tyhle pakety v téhle úrovni nativně, nic se neděje, čímž zase šetří svoje zdroje. To znamená, že je celkem dobrá motivace pro tahle zařízení postupně to do tohle implementovat. No, jaký je současný stav projektu? Je to v podstatě projekt, který fungoval před několika lety. Dělali jsme jako nějakým způsobem, jsme na tom pracovali, ale potom, jak mě, tak kolegy odvedli od toho projektu celkem jiné povinnosti, že? Protože člověk taky musí z něčeho být živ. Takže v zásadě je to věc, která uvízla v mrtvém bodě. Nicméně, kdo by se na to chtěl podívat, ten koncept celý je nějaký připravený, dokonce a asi by už to vyžadovalo po té, co operační systémy trošku pokročily nějaké updaty, ale byla hotová implementace hosta pro BSDčka, Linuxy, Macy pro Windowsy, co byl hotový modul do IP table za připravený tak, aby to šlo jednoduše dát do OpenVRT, ale samozřejmě i tady ten vývoj se v mezičase posunul, takže nemyslím si, že je to nějak vyupgradeované na poslední verze plus nějaké peče, aby na to šlo koukat na ty pakety do TCP dumpu, Wiresharku a tak dále. Podpora výrobců samozřejmě asi nikoho nepřekvapí, že Cisco ani Juniper ani nikdo takovej to tam jako v sobě nemá. Jediný výrobce, který to podporuje, je platforma NetX, ale což je v podstatě výsledek nějakého univerzitního spin-offu, kde jsem měl taky možnost být při založení, takže to je ten důvod, proč tenhle jediný výrobce to tam má, ale jinak asi jako žádná sláva. Kdo by se chtěl mrknout, web ip45.org, jak říkám, v zásadě ten projekt je teďkom, tak nějak říkajíc, u ledu. Myslím si, že jsou tam některé zajímavé myšlenky a po té diskuzi, jak jsem viděl, jakou vyvolává IP10 v ITF, říkám si, že možná by nebylo špatný, že bychom tohle aspoň udělali jako nějaký experimentál do ITF, čistě jen tak, ať je to poznačené jako z nějaké pro budoucí historiky nebo nějaké takové lidi. Takže asi všechno. Já vám děkuji za pozornost. A to je asi vše z mé strany. Děkujeme. Máme tu ještě nějaké dotazy. Jak by to bývalo bylo s DNS u IPv4.5? Jo.
IPv4.5 v podstatě v tomto směru, mohu-li říct, parazituje na 6C, to znamená, využívá normálně 4Ačkových záznamů, s tím, že i pro tu adresaci, potom pro tu aplikaci, vy používáte normálně IPv6-kový stack. To, že součet té čtyřkové adresy a velikosti toho stacku je 128 bitů, není náhoda. To znamená, vy, když to zprovozníte u sebe, ten software toho IP hosta, tak normálně můžete fungovat jako prohlížeče všechny aplikace, které dneska podporují 6, s podporou toho softu jako na straně toho operačního systému vám začnou automaticky podporovat IP4.5. Takže v DNS oproti 6 žádná změna. Mm-hmm. Ono vlastně, když se ty aplikace přepisovaly pro IPv6, tak se říkalo, pojďme to přepsat tak, aby se to už příště přepisovat nemuselo, ať už příští protokol bude jakýkoliv. Takže zatímco dřív se zadrátovávaly funkce jako inet a ton, tak teďka přesně se má použít třeba get adder info, která je vlastně univerzální rozčilitelná knihovní funkce. Tam je podle mě to nejdůležitější, že já teďkom jsem schopen v tom stacku předat v podstatě libovolně dlouhou adresu, což jako to nejdůležitější asi, co se tam stalo. Je protokol IPv4.5 někde skutečně implementován? Myslím, že na to si odpověděl v té přednášce. Implementován je, my jsme to v podstatě v nějakém, řekl bych, že to používáme do dneška, že my třeba používáme to pro backup server, který backupuje věci, které takhle máme schované za NATem, takže dokonce je i provozován, ale samozřejmě jenom v omezené míře. Jinak ty softy se dají všechny, je to normálně na GitHubu, jsou tam i předkompilované balíky, takže nějak pohrát si s tím dá. A kdy bude IPv10? Tak to už bylo v tom draftu, že v ITF, tak to už tam jako, a díval jsem se, ten draft furt žije, maká se na tom, takže... No, já jsem zase náhodou teďka otevřel po dlouhé době mailing list ITF a zjistil jsem, že ten človíček tam prostě vyloženě, jak to říct, troluje, neustále tak prostě píše, proč se mi nevěnujete, já tady píšu drafty a vy se nyní nevyjadřujete, přestože už se mu několikrát vyjádřili a prostě řekli, že to je... Jako troufám si říct, že když jsem viděl, co on tam poslal, že tak sice každá liška chválí svůj odsáz, ale to, kdybychom tam poslali tady tohle, tak asi bychom se vyloženě stydět za nic nemuseli. Dobře, tak děkujeme, ještě za chvilku se uvidíme znovu a myslím, že pro tebe je připravena tady poslední taštička s dárkem. Tak děkuji. Děkujeme. Potlesk pro Tomáše.